Miura už také zavedena, nyní vstupuje Ballerina, za ní Sorbet a poslední se sedmičkou Ballantines. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl třetí bod dnešního programu Dostih Amazonek, cena Fedgentry Memorial Engineera Jiřího Chaloupky. Cena čtvrté kategorie na 1600 metrů odstartová. Nejrychlejší start má Ballantines, sledovaná Rumělkou. Tato dvojice se hned pod startu oddělila zhruba o 2-3 délky, když se teď už druhý sled ve složení Ballerina a Happy Scarlet dotáhl. Na páté pozici je tam po startu Lady Sophie, šestá je Miura, sedmý Sorbet. To je aktuální pořadí 1200 metrů před cílem třetí položky dnešního programu dostihu Amazonek zařazeného do seriálu Fedgentry Memorial Engineera Jiřího Chaloupky. Aktéři budou točit do oblouku před cílovou rovinou stále za vedení Ballantines, zástupkyně stáje do Sons of Sharpur v sedle s Janinou Poisen, německou reprezentantkou v tomto dostihu. Na druhé pozici za Ballantines je tam stále Rumělka, za Rumělkou pak následuje třetí Happy Scarlet, čtvrtá je Ballerina, za ní pak v kompaktním poli na páté pozici Lady Sophie, šestá Miura a sedmý Sorbet. Pole uzavírá, koně jdou do finiše, posledních 600 metrů do cíle třetí položky dnešního programu v čele dostihu od startu Ballantines, za ní na druhé pozici středem dráhy Rumělka, z vnějšku zrychluje Miura, spolu s ní se snaží o zrychlení také Ballerina, oběma se to zdá se daří, Miura vypadá na tom lépe a v polovině cílové roviny vnější stopou právě Miura z Jenny Langhart je na špici dostihu, nicméně vnitřní stopu tam má dobře Happy Scarlet. Happy Scarlet se teď dostala dopředu před dosud vedoucí Miuru a bude to Happy Scarlet na první pozici i v cíli. Happy Scarlet vítězí, druhá Miura, třetí potom Ballantines, na čtvrtém místě Sorbet a pátá Ballerina. To by měl být doběh dnešního třetího dostihu ceny Fedgentry dostihu Amazonek Memorialu inženýra Jiřího Chaloupky. Rok po vítězství z Trezy Lady si tedy triumf zopakovala Klára Chrbolková, protože ta provedla v první části nenápadně, ale v cílové rovině už velmi účinně k prvnímu místu v cíli klisnu číslo 4 Happy Scarlet.